Podívejte se na tu krásu, kterou máme před stodou. Je sobota právě na oběd. A jak to tam ty včeličky zpívají. Novej koutek mě zpívá v pozadí. Ještě vám to ukážu trošku z dálky. Ten nejkrásnější strom, který máme na zahradě. Osů se tady musí zaspívat. No. Slepičky, hned se vám budu věnovat. Tak to je nejpěknější strom na moje zahradě, opakuju. A snad vydrží až do plíží a i to pondělí, kde má být -6. Uvidíme. No. Co chcete?